Sněmovna dál debatuje v rámci snahy opozice vyslovit nedůvěru vládě Petra Fialy. Schůzi vyvolalo hnutí ANO a jenom včera zabrala rozprava poslancům 16 hodin. Řečnický pult obsadili včera ministři a dnes opozice. Kritikou na účet vlády nešetřili hádku, spustil výrok piráta Jakuba Michálka o vazbách Andreje Babiše na Rusko. Hodiny jednání a ostré slovní přestřelky. V takovém duchu se neslo jednání zákonodárců. O šifrovaném telefonu ministra vnitra Rakušana, kvůli kterému je schůze svolána, se ale mluvilo zřídka. Problematikou je energetika a energetická politika. Ministerstvo školství plánuje ušetřit na dotacích 6 miliard korun. Bouří se zdravotníci, učitelé, pracovníci bezpečnostních sborů. Jsou 2 hodiny odpoledne a k rozpravě je stále přihlášený zhruba 50 poslanců, a to kvůli rozepřím mezi Jakubem Michálkem a opozicí. Ta zahraniční politika, která se tady provozovala, která byla postavena na totalitních státech, na spojenectví s Ruskem, s Putinem, tak to se skutečně neosvědčilo. Jezdilo se do Ruska na vodku zachlastat, aby byl ten plyn. Do Ruska na vodku zachlastat. Jo? To jsem si tady napsala, že tam jezdili, tak já jenom, abyste věděl, kdo tam do toho Ruska jezdil. Byl to pan Topolánek, pan Nečas, abych tam v životě nebyl. Lidé mají pak krátkou paměť a oni řeknou, ta opozice zase 2 dny tady zdržovala. Celý ten první den jste zabrali vy a vaši ministři. A jestliže tady Patrik Nacher kritizuje, že tady jako včera vystupovali členové vlády, kteří, bych řekl, velmi konkrétně referovali, tak to byla úplně jiná disciplína, než kterou tady v tom vrcholném blábolení předvádí Andrej Babiš nebo Tomio Okamura. Považuji to vyjádření pana Nachera za pokrytecké. Opoziční hnutí ANO, které vyvolalo hlasování o nedůvěře vládě, je připraveno jednat dnem i nocí. Dneska jsem si po dlouhé době koupila energetický nápoj, ale to se zvládne. Toto je jasně nastavený institut podle jednacího řádu. Tady nás nemůže pětikoalice takzvaně zaříznout. My jsme přesvědčeni o tom, že vláda je nekompetentní, že kroky, které podniká, spíš poškozují Českou republiku. Z dosavadních 18 pokusů o vyslovení nedůvěry vládě uspěl za dobu samostatné České republiky pouze jeden. V roce 2009 sněmovna sesadila kabinet premiéra ODS Mirka Topolánka. Jakub Kokoška, CNN Prima.